Dělej, dělej, tak už začni. Jo, v červených trenýrkách na kontě 8.40 vítězství a žádnou porážku. Bezkonkurenční šampion. Skvělý, Bart Simpson. A ve fialových trenýrkách na kontě 8.40 porážek a žádné vítězství. Žádné, přátelé, nikdy. O, promiňte, ponižujících porážek všechny byly knockouty. Nemůžeš chvilku mlčet. Náš otloukánek Homer Simpson. Ach, ty nemehlo. To byl zásah, ale už se ti nezvedne. Nedám se. No tak stávej, stávej, no. Dobře, to je ono. Marty, absolutní jednička. Zatáně, jak to se ještě drží? No počkej, nějak mi to nejde. Vypadni blbečku. Homer! Teď ne, máš, prosím tě. Dám se školy. Co jsi zas provedl, Repo? Rychle uhni. Nic, nikdo mě neviděl. Nic mi nedokážou. Ne, Marte, tohle se ti výjimečně netýká. Že by? Fakt? Tak se někdo splatí. No jo, fakt? To se týká Lízy. Lízy? Pač, mám tě zádech. To teda nejsem, jenom se těžko sousedím při tom pekelným rámusu.